příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je Aramea. Aramea. A ještě řekněte celým jménem Aramea Orer Arais. Já jsem si říkal, že bych si taky měl nějak přejmenovat, protože mám pocit, že s tím Kalouskem v tom duchovnu moc neprorazím. Co byste doporučoval? Kalousek je roztomilý, abych si ho nechala. Mám si nechat. Mm-hmm. A to vaše trojmění značí co? Takže zdravím a děkuji moc za pozvání, moc si vážím toho, že tady můžu dneska být. Je to pro mě veliká věc, takže děkuji. Aramea Orer Arais. Tak hledání mého jména. Byl to proces, když jsem měla hodně zásadní probuzení před skoro už 5 lety. Tak vlastně moje původní jméno, které jsem používala předtím, Veronika Vesper, moje umělecké jméno, už se mnou nerezonovalo a ani jsem si ho v tu chvíli nepamatovala, protože moje probuzení bylo tak silné, že najednou jsem byla jenom světlo a život začal znovu. A v tu dobu první jméno, které jsem věděla, že mám, bylo jméno z jednoho mého vyššího já, což bylo Armiami. A to jsem používala asi rok a půl. Ale jak jsem integrovala víc a víc sama sebe a svoji duše a pochopení toho, proč tady jsem, co jsem, jaký mám úkoly, integrovala jsem víc svých světelných těl a tak dále, tak už mi to jméno bylo malý. A cítila jsem, že ta vibrace mě vlastně blokuje, protože jakýkoliv slova a speciálně naše jména mají v sobě vibraci, která určitým způsobem formuje prostor, časoprostor okolo nás. Takže jsem se ptala, jak můžu to udělat tak, aby bylo víc pohodlně v mém energetickém poli. A dostala jsem jméno jako mantru Aramea od mých průvodců. A nejdřív jsem si jenom říkala, bylo mi to hrozně příjemné. Měla jsem pocit, že vždycky říkám Aramea, tak se mi hezky tak jako usadí energetické pole, hezky se uzemním, otevře se mi srdce, bylo to příjemné. Pak jsem dostala jsem výzvu nebo pokyn, abych ho začala používat jako normálně. A Arais vlastně už jsem měla předtím, jako s Armiami Arais, tak to zůstalo. A věděla jsem, že mi tam ještě něco chybí. A potom vlastně přišlo Orer, což je v podstatě kombinace aury a vzduchu. Protože s tím jménem, vlastně po mým velkým probuzení, co jsem zažila, jak už jsem řekla, tak jsem neměla pocit, že potřebuji nějaký jméno. Jenže v tomhle světě potřebujeme nějaký jméno. A když jsem si říkala, teda, když už mě lidi budou nějakým způsobem angličtina, česky oslovovat, tak ať to má nějaký smysl, ať ta vibrace má smysl a je přesně tak, jak já ji potřebuju. A zároveň v Aramea Orer Arais jsou určitý kódy, které potom aktivují i ostatní. Pane jo, vy jste tady řekla česky, divák neví, že vy jste pobývala dlouho v Anglii, že jo? Ano. Přímo v Londýně. Ano. Jak jste se tam octla? Octla jsem se tam tak, že před 11 lety pro mě hlavní úkol bylo dělat hudbu. Moje motivace zůstává stejná, vždycky jsem měla motivaci, že chci probouzet bytosti, tady lidskou rasu a hvězdné bytosti. Ale tehdy mi přišlo, že hudba bude nejlepší způsob, jak to udělat. Takže jsem do toho totálně šla v hudební kariéře. A proto jsem se přestěhovala do Londýna, protože tam jsem začala studovat. A pak už jsem tam zůstala. Původně to nebylo plánované, ale nakonec jsem tam byla 10 let. A to bylo před probuzením, nebo to probuzení bylo až v té Anglii? No tak moje první probuzení bylo, když mi byly 4 roky. Jo, to je celá dlouhá cesta. A v podstatě jsem žila v takovém stavu probuzení asi do 6 let. Ale zjistila jsem, že nikdo okolo mi jako nerozumí, o co jde. Ptala jsem se rodičů, jako proč jsem se znova inkarnovala, proč jsem tady, jak mám zapojit lidem DNA, jak tohle všechno funguje, proč jsou tady lidi v nějakém odstrodství a nejsou schopní vidět, co se děje. A nedostávala jsem žádné odpovědi, které by mě nějakým způsobem uspokojovaly. Nechtěla jsem jít do školy, protože jsem věděla, že akorát zajedu do nějakého systému, který nepotřebuju, budu tam ztrácet čas. Nechtěla jsem poslouchat s proměnutím většinu lží anebo věcí, které jsou pro mě nepotřebné. A do toho jsem zažívala spoustu traumatů okolo mě. Takže připadá mi, jakoby velká část mý duše prostě odešla. Protože jsem si říkala, jako budu čekat do 18 let, než vůbec můžu jako se dostat z domova a něco dělat. Takže pro mě to nedávalo žádný smysl.
co si myslím, že se stalo, je, že část mý duše odešla a byla na v jiných systémech a v jiných galaxiích a učila se dál i rychlejším způsobem. A já jsem pak jako žila takový trošku normálnější život. Vždycky jsem inklinovala k duchovním věcem. V 17 letech jsem začala praktikovat buddhismus, takže takových těch probuzeních tam bylo hodně. Yeah. Ale až pak před 5 lety nastal čas, že se mi vlastně plně vrátila moje duše a věci začaly. V podstatě jsem měla hodně podobné nastavení jako v těch 4 letech. Věděla jsem, OK, jsem tady proto, abych pomohla vysvobodit lidskou rasu. Chci pomoct lidem napojit znova, aktivovat je DNA a osvobodit je od různých programů, aby se mohli znovu napojit na zdroj. Ale vlastně až před těmi 5 lety na to byl čas a byla jsem na to připravena. Některý divák by si mohl říct, ona se vytahuje. Jo? Ona se vytahuje zachránit lidskou rasu. Jo? Na to člověk třeba musí mít nějaké prostředky. Jakými prostředky to děláte? Zachraňujete tady kamerama na mě. Zachránit lidskou rasu je zajímavý úkol, obzvlášť když ho máte, tak zjistíte, že to není žádná sranda. A většina bytostí, já samozřejmě nejsem sama, kdo má tenhle ten úkol, většina bytostí, co má tyhle úkoly, tak si projdou, jak to říct slušně, projdou si spoustu let těžkých zážitků a těžkých situací, který několikrát si člověk říká, jestli to vůbec přežiju. Jak už jsem říkala předtím, tak nejdřív jsem myslela, že to budu dělat hudbou. Pak jsem zjistila, že jakmile jsem byla víc a víc zapojená a ponořená do music industry, do hudebního průmyslu, tak tím víc a víc jsem ztrácela moje spojení a tím víc jsem ztrácela vlastně moje napojení a proč to dělám. Protože jsem byla hrozně busy, pořádně jsem nespala, kolem mě byli lidi, kteří to se mnou nemysleli dobře, spoustu energetických upírů a bylo to hodně těžký. Takže pak vlastně, když jsem měla mít další probuzení, tak jsem věděla, aha, tak já potřebuju prostě něco začít dělat. Ale na začátku to bylo, že já jsem vlastně, to bylo vážně, kdybych přišla na planetu úplně znova a hledala jsem, kde je nějaký informační centrum, nebo kam můžu přijít a říct, tak jsem tady, světelná bytost, chci pomoct planetě, co můžu dělat. Tak jsem hledala různý weby a všechno možné. Zjistila jsem, že je strašně moc různých, česky tomu říkáte, pracovníků světla, ale nejsou nějak organizovaný, nebo nemohla jsem najít žádnou informační stanici. Takže pak vlastně před mým probuzením jsem asi měla 5 sessions Theta Healingu, který mě obrovsky pomohly. Tak jsem si říkala, aha, tak vlastně v Theta Healingu napojuju DNA, tak možná bych mohla dělat to. Ale předtím ještě jsem se vlastně dostala k informaci, že je potřeba posilovat 5D grid na planetě Zemi, což je láska a ty vyšší vibrace. Takže jsem každý den šla do parku, kde jsem někde byla sama a jenom jsem se soustředila na to, abych mým světelným tělem napojovala 5D grid a držela se v té lásce. A pak se stávalo to, že když jsem vyšla z toho parku, tak za mnou začali chodit lidi, který vůbec jsem neznala, nebo prostě random, náhodný okolo jdoucí. A mnou přišlo za čím, říkají, vy máte krásnou energii. A v druhé větě, no mně se děje teďka tohle a tohle a co s tím mám dělat. A nemohla bych přijít jako na session. A teď já si mým jako na to něco říkala, ale říkám na session, a nevím, na jakou session nebo co. A vlastně v té době jsem neustále komunikovala se zdrojem a s mýma průvodcema, tak jsem říkala, jako, co to má znamenat. Když to byl asi 4. člověk, tak jsem si říkala, aha, takže já se potřebuji naučit nějakou metodu, nějakým způsob, jakým můžu pomoct lidem skrz ten proces toho vzestoupení, sestoupení, jak to chceme nazvat, probuzení. Takže jsem zašla za mojí praktikující Theta Healingu a říkala jsem jí co a jak. A ona mě nabídla, ať přijdu na základní kurz Theta Healingu. Tak jsem přišla a to bylo hodně zajímavé, protože jsem vlastně vůbec nečekala, že dostanu knížku a manuály, jak je to celý obsáhlý a co se všechno potřebuji naučit. Ale tam vlastně jsem začala dělat léčení poprvé a pamatuju si tu první session, kde jsem vlastně měla po tom probuzení předtím, než jsem šla na kurz, tak jsem měla otevřený moje intuitivní smysly. Takže to pro mě nebylo jako tak nový, ale v momentě, kdy jsem měla poprvé před sebou další bytost člověka a začalo to léčení proudit a začala jsem vidět ty věci, tak úplně to bylo jako wow. A přišlo mi, jak kdybych to dělala třeba 30 tisíc let, 300 tisíc let. Bylo to prostě úplně, tak tady jsem doma a tohle úžasně funguje a hrozně mě to baví. Tak já si budu dělat stříček healing, ne? Stříček healing, no. V Čechách
se dá dělat teta healing, stříček healing. Vysvětlovala jsem to jeden v Anglii, ale moc takým to ještě přijde připadalo. A řekl bych, že to je teď takový docela hit. Ono to šlo všechno, tak Reiki, Shambhala, Merkaba, Access Bar, že jo, SRT, různé metody. A teď frčí teta healing. Je to jako takže chcete náhoda, vidět, nebo co to je vlastně? Je to dar z hora, nebo zase lidský produkt? Všechny dary z hora pak se různě stávají lidským produktem. Ale Vajana Stable, co založila Theta Healing, tak to samozřejmě vyčanelovala z hora. A já si myslím, že Theta Healing je tak oblíbený, protože je to neuvěřitelně efektivní, hluboký, rychlý. A když se to dělá dobře, tak to má lasting výsledky, které zůstávají. Čili to je theta, znamená theta frekvencích. V theta mozkových vlnách. Pracujete s tím člověkem. Mm-hmm. No, ale jak s tím pracujete? Okay. Do DNA nebo? Takže obecně o theta healing, abych vám řekla, tak theta healing je modalita energetického léčení, která se zaměřuje na měnění omezujících přesvědčení, které jsou v naší podvědomí mysli. Protože když změníme naše podvědomí přesvědčení, pak změníme naše myšlenky, naše činy a naše výsledky. Tím pádem celá naše realita se tím mění. Děláme to tak, že skrze meditační techniku se napojeme na zdroj všeho, co jest. A jakmile se dostaneme do zdroje, tak jsme v theta vlnách. A pak během díky určitý modlitbě a díky určitému příkazu, pak vlastně směrujeme tuhle energii zdroje, aby dělala určitý změny. Takže to je vlastně ten základní princip, jak tohle funguje. Dobře, ale řekněme si, jsou lidé, kteří obráží různé metody a ani to s těma nehne. Určitě si myslím, že někteří lidi přijdou na theta healing a taky to s těma ani nehne. Nemusí tam být určitě předpoklady u toho člověka, aby ta metoda fungovala. Ještě jsem neviděla nikoho, s kým by theta healing vůbec nehnul. Ale samozřejmě lidi jsou na různých stupních rozvoje a na různých stupních citlivosti, takže to samozřejmě záleží. Já narážím na to, že pro hodně lidí duchovno je v podstatě forma úniku před běžným životem a nemá to ten duchovní efekt na ten duchovní rozvoj. Je to prostě jenom únik, obrážejí různé tyhle akce. Já mám pocit, že tam musí být člověk na to připravený, aby tyhle věci měly nějaký efekt. Mm-hmm. Když něco změníte v podvědomí, třeba nějaký strach, tak pak ten člověk musí potvrdit, že už ten strach nemá. Mm-hmm. Takže co používáme v té techniku na potvrzení těchto změn, je metoda vlastně kinezologie, kdy používáme svalový test, kdy velice jednoduše můžete buď se to dělat takhle, nebo ve stoje, kdy naše tělo, naše energetický systém prostě ví, jestli něco je pravda nebo není v našem podvědomí mysli, což tím je vlastně to efektivní, že si člověk může zkontrolovat, OK, i když cítím, že se to změnilo, tak můžu pak udělat svalový test a vím, že to funguje. Jinak theta healing, tak jak já to praktikuju, tak já to učím, tak není to pro slabý natury, protože přesně tak, jak vy jste říkal, že spoustu lidí bere spiritualitu tak, že to je nějaký únik. Tak to, že my se napojeme nahoru na zdroj, není únik, ale je to víceméně samozřejmě napojení na zdroj, co se děje taky, že jdeme dovnitř naší mistrovské buňky pineal gland, což je myslím šišinka mozková, je to tak. Takže vlastně napojit na zdroj se můžeme skrze každou buňku, skrze cokoliv, když jdeme do té hloubky a dostaneme se do tohle vědomí. Ale co se týče spirituální cesty, a theta healing, tak je to prostě o tom, že theta healing pracuje s podvědomou myslí. My máme 95% naší mysli podvědomá, jenom 5% je vědomá. To znamená, že kolikrát si lidi myslí, nemám vůbec žádný problém, jestli můžu říct, tohle přesvědčení nemám, ale jejich podvědomí může mít úplně jiný představy. Jo, podle toho to taky vypadá, když se podíváte na něčí život, co se děje v jeho realitě, tak se dá dost jednoduše vidět, jaký vlastně má podvědomí přesvědčení, který mu tam jedou a vytváří tuhle realitu. To znamená, že když někdo se chce začít učit theta healing pořádně a praktikovat, tak je to vlastně začátek cesty, kdy si uvědomíme, aha, tak nejdřív je potřeba uklidit. Protože aby jsme měli úplně skvělý napojení na zdroj, aby jsme měli skvělý napojení na zem, aby jsme byli schopni používat naše srdce,
tak je nejdřív potřeba odklidit všechny bloky, všechny programy, všechny nastavení, které nám v tom brání. A Theta Healing je obrovsky účinný v tomhletom, v téhletý práci. To znamená, že vždycky dělám takový, říkám takový příklad, že když najednou začnete vidět, když najednou se díváte na věci skrz oči zdroje a máte víc světla k dispozici, abyste víc viděli, tak to je skoro, jako kdybyste rozsvítili světlo ve vašem podvědomí a vaše podvědomí je sklep, kde je prostě nánosy 7 generací různých traumat a přesvědčení, věci, co si neseme v našem kolektivním vědomí, věci, co jsme nazbírali v našem dětství, nespracovali jsme, věci, co máme genetický, co jsme nespracovali a teď to najednou vidíme. Spousta lidí se bojí začít pořádně se probudit a začít tuhle spirituální cestu nebo jakoukoliv jinou, protože nechtějí ten bordel vidět. Ale když ten bordel neřešíme, tak nám to neustále vytváří další problémy v životě. Takže když se člověk dostane na určitou úroveň té cesty, tak pak vlastně už není kam dál, než prostě jít do toho sklepa a začít to řešit. To znamená, že ono rozsvítíme, je tam bordel, ale protože ho vidíme a jsme schopni ho identifikovat a máme velice účinnou metodu, která nebudeme tam jenom sedět a brečet nad tím, jaký tam je bordel, ale můžeme velice rychle a jednoduše začít ty věci měnit, začít je posunovat a za chvilku máme uklizeno a můžeme si, co si tam teďka dáme, kde si dáme sedačku, kde si dáme co dalšího a pracovat s tím takhle. Takže je to neustálá práce, ale vždycky zase něco odklidíme, zase máme víc světla, zase máme víc energie toho, aby jsme to řešili. A není to tak, že ten sklep má určitý rozměry a určitý prostor je v něm a není to do nekonečna. Jo, to znamená, že čím víc my toho uklidíme, tím rychleji jsme pak schopni to dělat. A když se někdo naučí Theta Healing, tak já kolikrát jsem třeba v sámošce a něco si uvědomím, mám nějakou divnou myšlenku, říkám si, odkud tohle jde. A můžu prostě, zatímco jsem u pokladny, čekám, že mi to paní zkontroluje, započítá, tak si prostě změním přesvědčení a jedu. Jo. Ale zase, berme si to tak, že ne každý je přeci už na té cestě tak daleko, že může v tom sklepě uklízet. Za první vůbec by nepřišel. Jo? Taková obvyklá finta těch, co pořádají tyhle ty semináře, je, kdo měl, ten přišel, ale někdo opravdu přišel, třeba jenom, že mu někdo řekl a uvidíš, bude to super, a on třeba připravený není. Jo? Není připravený se podívat do sklepa. Pro některé lidi to může být šok, může to být trauma a místo nějakého postupu ten člověk se může naopak zavřít, když zjistí ty svoje démony. Tak teďka se bavím jako obecně. Jo? To znamená, že když někdo přijde, není připravený čistit celý svůj sklep, tak mu dáme smeták a vysvětlíme mu, jak se zametá třeba. Jo? To znamená, že každý vždycky dostane to, co ten člověk potřebuje a to, co je schopný zvládnout. Jo, to znamená, že... Je to pro každého, ta metoda Theta Healing. Je to určitě pro každého. Není to každý, kdo má fyzické tělo, každý, kdo má podvědomí a vědomí, nemůže nějakou inteligenci. Nemůže se stát, že někdo z tam odejde a bude mít nějaká traumata a... Ne. V Theta Healingu je taky úžasný to, že my nepracujeme s traumatem, takže se musí znova prožít. Jo. To znamená, že když se nějaký trauma objeví, tak ho akorát posíláme prostě do světla, necháme ho. Když má někdo člověk hodně silný trauma, tak někdy je potřeba, aby se jakoby doklepal, nebo aby vlastně to trauma celý proběhlo až do konce, aby bylo ukončený a pak se posuneme dál. Jo, spousta lidí má problémy v životě, protože mají nevyřešený trauma a to trauma sebou neustále nosí, protože naše emocionální tělo vlastně nemá čas. To znamená, že když se stalo nějaký trauma, když mi bylo 5 let, já jsem ho nevyřešila a pořád mi to sedí v energetickém poli, tak mi může být třeba 50 a něco se stane, něco prostě trigger, aktivuje to trauma a já se cítím úplně stejně, jako když mi bylo těch 5 let. Jo. No, je hodně metod, které zjišťují, včetně kineziologie, že tady ty traumata a pak jsou různé metody, jak z nich ven, že jo, od regrese přes mantry. A jedna z nich je teda Theta Healing, že? Theta Healing je obrovský komplexní. Tam je spoustu nástrojů, které můžeme použít na různé situace. To znamená, že tam vlastně metoda, je to digging, se tomu říká anglicky, já jsem to přeložila jako dolování, kdy vlastně člověk přijde třeba s nějakým strachem, tak na strach je určitá metoda dolování. Pak když někdo přijde s nějakou emocí nebo je na někoho naštvaný, nemůže se toho zbavit, tak je tam další metoda, jakým způsobem děláme to dolování, kdy se snažíme najít to kořenové přesvědčení. V tom je ta metoda tak silná a účinná, protože když si představíte strom,
tak máte vlastně kořeny, kmen a pak máte větve a listy. Že? Takže kolikrát máme ten, co si myslíme, že je ten problém, jsou vlastně ty listy. Yeah. A kolikrát třeba normální psychoterapie, kterou já jsem teda zažila, taky byla naprosto neúčinná, drahá, trvala strašně dlouho. Je to proto, že tam vlastně se řeší jenom ty lístky nebo ty větvičky. Ale můžete ulomit, kolik chcete větviček, ale když jste nevytrhnul celý ten strom, tak oni zase narostou. To znamená, že v té tahynigumi vždycky se snažíme najít to kořenové přesvědčení, který je pod tím vším, a vytrhnout ho celý. V čem je to taky tak efektivní? Vím, že jsou určitě jiné metody, které řeší změny přesvědčení. Je to v tom, že my taky pracujeme s pocity, nahráváním pocitů. To znamená, že měníme vlastně neurologii v mozku, neuropathways, neuronové cesty v mozku a vlastně jak fungují buňky. To znamená, že v buňkách máme určitý receptory, který, dejme tomu, že někdo má depresi, jo, jsou s tím spojený. Určitý přesvědčení, změníme ty přesvědčení, ale ten člověk vlastně pořád je v tom pocitu deprese. To znamená, že my musíme naučit to tělo toho člověka, jak žít bez té deprese. To znamená, že vlastně zavíráme receptory v buňkách na depresi a zavíráme vlastně určitý cesty v mozku, kudy chodí ty depresivní myšlenky a zároveň pracujeme s hormonama, kde se musí změnit poměry různých hormonů, aby tam ta deprese nebyla. A místo toho učíme toho člověka, jaký to je pocit žít v radosti. To znamená, že se zase otevírají nový receptory v buňkách na radost a vlastně přeměňujeme ty dráhy v mozku, aby tam byla radost. To znamená, že ten člověk pak to léčení vlastně komplexní. Protože když se tohle neudělá, tak vlastně vznikne určitá disharmonie, protože jsme změnili přesvědčení, nezměnili jsme pocity. Další věc, která je potom potřeba udělat, je, aby ten člověk udělal určitý změny. Jo, protože kolikrát jakmile se tohle léčení stane, tak je mnohem jednodušší jako nejít do těch starých vzorců, že si člověk uvědomí, když jsem měl depresi, tak vždycky jsem šel a díval jsem se 6 hodin na televizi a sněl jsem u toho 5 kilo čokolády nebo kilo čokolády. Jo, takže když se tyhle přesvědčení změní a ty pocity, tak vlastně ten člověk si říká, aha, tak já vlastně nechci už sedět u té televize, a protože to vlastně jde zevnitř. Ale zároveň, pokud tam není ta disciplína a nezmění se ten určitý návyk, protože návyk trvá 21 dnů, než se změní. Jo, to znamená, že já nemůžu prostě během té session tohle pro toho člověka udělat. To znamená, že si řekneme, OK, tak co teďka můžeš udělat pro to, co můžeš udělat jinak, aby se vlastně tohle celé udrželo, aby se to propojilo do celého tvýho života a tyhle věci se začaly měnit. Jo, takže když ten člověk udělá ty kroky, tak pak je to všechno úplně super a ty věci už se nemění zpátky. Takže pochopí, že se nemá dívat na televizi, proč je pak dostane depresi. Tak. Já bych přeci jenom trošku ještě odbočil. Mm-hmm. Neodpustím vám ten Londýn, protože myslím, že pro nás Anglie je pořád jako velice přitažlivá země. Jak se za těch 10 let, co jste tam byla, ten Londýn změnil? A vy jste tam zpívala co? Reggae? Zpívala jsem svoje věci, alternativní elektronický pop, jako Veronika Vesper. Yeah. A jak se Londýn změnil? No, je to tak, že já vlastně, jak na sobě hodně pracuju a měním ty přesvědčení, tak vždycky, když změníte přesvědčení, tak se vám úplně změní realita. Takže se vám změní realita, najednou potkáváte jiný lidi, chodíte do jiných míst, dějou se vám jiný věci. Takže pro mě ten svět, já žiju v takovým jiným světě, mě přijde jako každý měsíc. Ale co se týče změny Londýna, tak já nežiju úplně jako mainstreamový život. To znamená, že když jsem byla ještě jako Veronika Vesper, tak jsem žila v komunitě umělců. A v severním Londýně, kde to bylo úplně úžasný a to byl takový jako můj svět. A pak vlastně, když jsem měla to velké probuzení, tak jsem se vrátila zpátky a lidi mě nepoznávali. Najednou byli jiní kamarádi, najednou jsem začala dělat léčení, přestěhovala jsem se do jiné čtvrti, všechno bylo úplně jinak. Takže byl vlastně Londýn před tímhle momentem, Londýn po tomhle momentu. Jo. Tak a teď jsi teda v Česku. A určitě chystáte nějaké semináře nebo na Theta Healing, ne? A budete tu i zpívat? Tak v Česku jsem takovým zvláštním způsobem, vůbec jsem to nečekala, že tady budu. Jo? Ale přijde mi, že když člověk nastoupí na cestu služby, na cestu service, kdy už to není o tom, co já chci, ale je to o tom, co moje vyšší vedení chce, co moje duše chce, co moje vyšší já chce,
tak začneme mít určitý úkoly, které jsou předkládány před nás. A mně přišlo jakoby v Londýně, když za mnou chodili lidi na léčení, tak tam bylo obrovská urgence, můžu říct, jo, že bylo vyloženě, jsem měla jako seznam lidí, kteří prostě přišli ke mně na session a vždycky to jako zapadalo. A vždycky jsem říkala, můžeš třeba přijít příští týden, ne, musí to být zítra, musí to být zítra. A teď to jelo a pak jsem tam učila, dělala jsem nějaký akce. A pak najednou mě to zavolalo do Čech, právě Petr Piňos. Jsme chtěli spolu něco udělat, nějakou hudbu, tak jsem přijela a najednou tady to začalo. Najednou se lidi mě začali ptát na session. Yeah. Pak klienti začali, no nechceš tady učit. A teď já jsem se nechtěla sem vracet, jo. Takže jsem tady jako chvíli učila, pak bylo víc klientů, víc lidí chtělo přijít na kurzy, jak jsem si říkala, aha, tak asi mám teďka být tady. Teďka asi můj seznam dalších bytostí, s kterými mám pracovat nebo nějakým způsobem je posunout, má být tady, takže ego se tomu trochu bránilo, tak jsem musela jsem se napojit na vyšší vedení a teď jsem tady, učím. Takže další kurzy budou teďka, děláme první turnus, další budou teď v květnu, se další basic kurz, pak to následuje advanced, pak je dig deeper, manifesting abundance, česky bych to mohla říct, základní kurz je, pak je pokročilý kurz a tak dále, lidi můžou pokračovat, když budou chtít. Pak budeme taky dělat hudební akci s Petrem Piňosem. To ještě přesně domluváme, kdy bude datum, takže koukněte se na web. Určitě. Mně to stejně tak připadá, jak Kate Bush natočila desku, tak vzadu bylo napsané, ve studiu otvíral okna Peter Gabriel. Tak mně to připadá trošku stejné. No a ještě, jak jste se ptal na to zpívání v tom Londýně, tak co je hodně zajímavé, je, že vlastně já jsem natočila album, který je konceptuální album Set tmy do světla, který vlastně popisuje tu moji cestu. A uprostřed je track, který se jmenuje Metamorphosis, Metamorfóza. A od toho tracku dál jsou vlastně víc světelně orientované písničky a jde to až do posledního, který se jmenuje One, jako v jednotě. A vlastně, co bylo vydané zatím, co lidi můžou najít na iTunes, a tak jsou věci z té tmavé části toho alba. Takže mi vlastně vyšly 3 singly, vlastně 2 byly top 10 v rádiu, jako v club charts, nevím, jak se řekne česky, v hitparádě. Yeah. No a začalo tam jako vznikat nějaký úspěch, ale já jsem si vlastně tehdy uvědomovala, že čím víc jsem byla úspěšná, tím to vlastně bylo horší pro mě, protože když se ta písnička dostala do rádia, tak najednou, když jsem to slyšela na Oxford Circus, tak jsem byla úplně z toho nadšená. Celý život mi projel před očima, tak jsem musela strašně moc práce udělat, abych se dostala takhle daleko. No jo, jenže bylo to přeprodukované tak, aby se to hodilo na to rádio. Celá ta práce, co jsem udělala na té produkci, vlastně byla pryč. A když jsem vlastně toho dosáhla, tak jsem se najednou uvědomila, no jo, ale komu tohle jako pomůže, komu tohle změní život? Jo, nebo když jsem dělala ty performance, tak jsem zase dávala to strašně moc energie, prostě choreografie, všechno vymakané, prostě kostýmy. A teď jsem tam dělala tu show a teď tam prostě sedí ty lidi s tím pivem a pak přijdou a všichni, jo, bylo to super, strašně jsem se to užila, ale zase tam nebyla žádná změna. Já jsem si vlastně pak uvědomila, že u mě není primární, já nejsem primárně umělec, já jsem primárně léčitel, který používá umění k léčení. Yeah. A to mi trvalo hrozně dlouho, než jsem vlastně tohle pochopila. Takže tehdy vlastně jsem z toho byla nešťastná, protože mě chtěl vzít jako další větší label, ale já už jsem jenom věděla, tak to bude už jenom víc rádio, už bude jenom víc stupidních PR akcí, na který nechci jít, a fashion akcí, na který nechci jít, a selfiečka s lidma, který jsou strašně důležitý, kterým asi nemám co říct, tam prostě se smát, takže jsme skvělí kamarádi. Úplně mě to ničilo, takže jsem věděla, že když půjdu dál, tak to bude akorát horší. Takže pak jsem byla nemocná, pak jsem měla celé moje probuzení, celé se to zaaktivovalo, ale to album právě nebylo ještě pořád vydaný. Yeah. Takže to ještě čeká, protože vlastně už tehdy zpětně zjišťuju, že jsem napsala vlastně svoje vlastní proroctví album, protože ta skladba Metamorphosis, to bylo vlastně to moje probuzení a pak jsem teprve začala žít to světlo. A teď vlastně těch posledních 5 let, teď už jsem s tom jako víc usazená, ale ty první 3 roky já jsem byla úplně dezorientovaná. Já jsem najednou prostě žila úplně nový život, měla jsem úplně jiný jméno. Lidi, co mě znali předtím, mě nepoznávali, nebo prostě jsem s nima ani nemohla třeba komunikovat, tam byla prostě zeď. Jo, a teď já jsem najednou dělala nějaké léčení, a teď tam byla nějaká Veronika Vesper, a teď prostě
úplně všechno jinak, protože jsem změnila, jak se oblíkám, změnila jsem, kde bydlím, změnila jsem prostě skoro všechny moje preference, byly jiný. Mm-hmm. Takže někdo mi říká, že vlastně to, co jsem zažila, je walk-in. Já jsem jakoby neustále otevřená, co přesně se mi stalo, ale každopádně tam bylo nějaké napojení té duše, kterou vlastně jsem částečně mi chyběla, a zároveň si myslím, že to byla velká aktivace mýho galaktického DNA. Prostě najednou jsem se nahodila a to, co bylo předtím, tak vlastně tam nebyla žádná jakoby vibrační schoda. Takže vlastně ty první dva, tři roky jsem žila úplně odpojená od toho, co bylo předtím, a pak jsem začala dělat všechnu tu práci, abych mohla plně být mým tělem, abych mohla plně integrovat vlastně všechno to, co se stalo, a použít všechny ty dary, co mám. Protože vždycky, když se snažím, budu dělat jenom jako teda to umění, tak to vlastně nejde. Když si říkám, budu dělat jenom to léčení, tak to vlastně taky nejde. Takže jako jde, ale vždycky vím, že tam něco chybí, vím, že tam je jakoby že potřebuju tu celistvost. Dobře, já takovou poslední otázku, protože já vždycky, když slyším mluvit nějakého léčitele nebo někdo a tomu vyčistím, tohle udělám a je to bez práce, tak mě to znervozňuje. Budou ti lidi muset na sobě pracovat, když jim budete pomáhat? Ano. Budou. Já to jsem si oddech. V Theta Healingu neděláme nic, protože tady je taková věc, který některé bytosti to nerespektují, ale je to svobodná vůle. A přes svobodnou vůli my nemůžeme. To znamená, že ať se děje cokoliv, tak vždycky potřebujeme svolení. Kromě toho, když posíláme nepodmíněnou lásku můžeme posílat bez svolení, to je na tom člověku, jestli ji přijme nebo ne, ale všechno ostatní je vždycky svolení. Když děláme to dolování, tak já si vždycky ptám lidí na určité otázky, oni mi odpovídají, a jde o to, ten člověk si potřebuje uvědomit, o co jde. Jo, já jsem jenom facilitator, já jsem jenom prostě nástroj, který otevře ten portál. A pak v podstatě jenom předávám, překládám, co mi říká zdroj, a držím prostor pro toho člověka, aby on sám si mohl na to přijít. A já si myslím, že úkol léčitele je samozřejmě toho člověka vést, ale ten člověk si na to potřebuje přijít sám. Takže můj úkol je držet prostor, mít co nejvyšší napojení na zdroj, mít co nejčistší moje energii, naprosto nemít žádný judgment, žádný soud, nebo neprojektovat nesoudit moje věci. Proto taky léčitelé potřebují na sobě dělat hodně práce, protože když my máme svoje vlastní záseky, tak nevidíme určitý věci u těch lidí. To znamená, že tam je potřeba, aby byla úplná čistota, aby jsme byli schopni vidět a neprojektovat svoje věci. Takže já jenom se soustředím na to, co mi říká zdroj. Soustředím se na to, aby ten člověk se cítil milován, aby se cítil v bezpečí, aby se mohl otevřít, aby mohl jít do té hloubky. Máte nějaký vzor, nějakého avatara a k tomu nějaké učení, ze kterého jste vyšla? Říkal jste buddhismus těch 17 a postoupilo to někam? No, já myslím, že vlastně tehdy buddhismus mi dal hodně dobrý základ, protože vlastně předtím já jsem hledala nějaký, už vlastně odmala jsem vždycky nějakou vizi, že budu s nějakým lamou někde v jeskyni a budu tam sedět 20 let a tam dosáhnu osvícení. A takže pak jsem vlastně začala hledat a vlastně koukala jsem jako tak, aby se neřeklo, trochu jako na Biblii a tak, a pak jsem koukala na všechny možný hinduismy a taoismy a různé věci, a buddhismy jsem trochu četla. Tak ze všeho trošku jsem něco brala, trošku jsem v tom všem měla guláš. A pak vlastně jsem potkala v 17. Nejenže jsem potkala Petra Piňose, který vždycky byl, Petr Piňos tady sedí, jenom že vždycky na tebe koukáme. Tak ten byl takovým jako můj učitel a aktivátor. Já jsem vlastně tehdy ještě byla klasická flétnistka, hrála jsem na flétnu. No tak konečně máme nějakou avatara tady. Tak, a Petr vlastně byl první, kdo mi řekl, ale ty nemusíš hrát na flétnu, můžeš dělat i něco jiného. Protože moje rodina jsou klasický muzikanti, takže táta je dirigent, takže jsem vždycky měla už jakože v 17, když už jsem se naučila hrát na flétnu, tak to už je pozdě změnit na něco jiného. Takže to bylo výborné osvobození. A pak jsem taky v 17 potkala Lama Ole Nidahla, což je úžasný učitel Karma Kadžu, a pak jsem se potkala s dalšíma buddhistickýma lámama, dostala jsem spoustu iniciací a asi tak 6 let jsem jako hardcore praktikovala, dělala jsem nendro. A tam se mi to hodně věcí vlastně se mi srovnalo. V tom buddhismu jsou tak i ty základní pravdy, jako jsou úžasný, a navíc jsem se taky naučila dlouho meditovat.
Taky jsem prošla jsem asi 5 nebo 6, mám kurzů POVI, což je vědomí umírání, kde se vlastně učíme pracovat s energetickým centrálním kanálem a napojovat se na zdroj, a což vlastně podobně děláme v té techniku, takže to byla taková dobrá příprava. Ale pak vlastně, když jsem měla to moje probuzení, tak se mi natolik probudil vnitřní učitel a napojení se zdrojem, že vlastně jakoby nesleduju nikoho jakoby učitele, já prostě se napoju na zdroj a pracuju. A samozřejmě výborná učitelka Vana Stable, co založila Theta Healing, vždycky se učím, vždycky se inspiruju. Anna Kidney, moje učitelka Theta Healingu a další učitele, co jsem kdy poznala, vždycky se naučím, ale nemám nikoho, nemám žádný oltář, nemám nikoho na oltáři, prostě si sednu ráno do meditace a co mi přijde, tak mi přijde, vždycky mi přijde nějaká praxe, kterou dělám, teďka prostě dělám napojení, embodiment, jakoby vtělení mýho vyššího já a pracuju s tím, abych měla hezky vyrovnaný světelný těla. Jo, teďka nedávno mi zase přišlo, že dělám víc jakoby s tím aurickým polem a s tou geometrií tam. A vždycky, když to něco zvládnu už a už to mám jakoby usazený, nainstalovaný, tak zase dostanu nějaký další úkol. Teda. Jsem takhle maličký, teda. Vy jste Arame a PhD duchovno. Ne, tak moc děkuju. Bylo to velmi zajímavé povídání. Určitě zaujalo hodně diváků a určitě se tady ještě někdy sejdeme. Děkuju moc. Děkuju. Díky.